se posaďte a Radek? Ne? Dobře. Takže poprosil bych o potlesk, děvčatou do toho. Takže Radku, můžeme.
Děťata, pojďte tady ještě, prosím vás. Neutíkejte mi. Já bych chtěl poděkovat hlavně vedoucím, které to nacvičili, všem lidem, kteří udělali hodění medvěda, v podstatě manželka a pár bláznů, kteří se obětovali a výtěže 3200, asi 26 korun věnou medvěďata na zájezd do Modré nebo kam budou potřebovat. A holkám nám samozřejmě tak ještě to děkuju. No a pro děti máme samozřejmě sladkou odměnu. Vedoucí to rozdají. Děcka, pojďte dopředu, rodiči si vás vyfotí, jo?